A já jsem Maki a vítám zase další Robloxy s Vendou. Čus. A dneska tady máme... Co tu máme? Color Cubes. Okej. Maki nevěděl. Vůbec nevěděl, ani nevím, o co govím. Jde o to, že vlastně musíte barvit všechno. Jo, barvit všechno ty možný. Všechno cokoliv a musíte tam mít nejvíc barvy, už to vím. Svojí barvou. Občas zapomínám lidi, jo, občas zapomínám. Takže už to vím. Myslím si, že mi tohleto zrovna jako dvakrát nepůjde. Jsem červená. Ale těžko říct, jestli ti to nepůjde. Jo, a máme dokonce takový jako mičudu v podstatě. To je jenom taková kravina mi přijde. I když jo, počkej, to můžeš házet, jasně, a to taky obarvuje. No, jasný, že... Pustý. Jsem nevěděl. My to tady Vendovi přebarvíme. Hele, já ti barvím tvoji červenou. Ne, chci barvit i tady, jo, takhle můžem skákat. Všechno barvím. No, jasný, že... Mě by celkem zajímalo, kdo má nejvíc bodů zatím. Jo. Nevím. Řekla bych, že bílej. No bílej nemá nikdo, to je neutrální. To byla ironie, Vendo. Dobře, no. Ale v pohodě. Tak to má tušit, že to je ironie. No tak logicky, když bílou mají, bílá je základ. No co? Ale nevím, vypadá to, že zatím v... Týpek, co má zelenou, jo, tak má 2000. Jo, koukám na to. Takže zelenou ber Maki, jo, hodně. Jo, beru. Útokem. Beru. A pak někdo, kdo má tmavě červenou. To máš ty? Já nevím. To máš za sebou. Ty vego, nevím, co mám za barvu. Jak nevíš? Prostě je to červená, nevím, jestli světlá nebo tmavá, to fakt nevím. Někdo teďko přebarvuje mě. Jaj. Nějakej zmetek. Co, vypadá to, že si potom budeš moct kupovat nějaký věci. Jo, třeba vidím jako tady tu tmavou. Už ji vidím. Ona je totiž nahoře. Někdo jí má nahoře. Já už to tam právě hezky beru. Všechno. Ty vogo, já mám 1000. Ty zmetku. Jako tady mi to furt někdo přebarvuje, a ne, že by se mi to jako líbilo. Bohužel hudbu jsem si vypam, kdo zase si mohli jste si všimnout, protože je copyrightovatelná, takže hudba prostě není. Takže no. Asi jsem spíš nějakou pak dáme, pokud na to nesapomenu. Tak co? Kolikátý jsme zůstali? Nevím. Zatím taky nevím, asi teprve se to tam ukáže. Třetí jsem. Já jsem čtvrtá, o stovku, 83 máš víc. Super. To bylo pěkně nefér, jo. Ale na to, že to hrajeme poprvé, tak to není až tak špatný. Jinak, koukněme do storu. Ne, tak do tohohle storu ne. Open item shop, tak. A tam si můžeš koupit mop, paint roller, nebo white roller, ježiš, má takových věcí. Tak kde to máš? Jo, tady už to vidím. No, ale teda stojí to strašně moc. Tam mičura se mi líbí, stejně asi zatím jako nejvíc, že jo, nic zkoušet jinýho nebudem. Jinak, koukám tady, že získáváte levely, coiny a ještě nějaký cubes. To teda nevím, co je, tady můžete teoreticky si trénovat, jak by to asi teoreticky šlo. Vezmeme si tuhle barvu. A ty si teďka bereš tu červenou, co jsem měla já předtím. Jo, ještě tak si potom můžeš odemknout jiný barvy, ale to, ha, cože? 999 Robuxů? Jo, to si určitě otevřeme úplně všichni. Co si až legraci, ne? Jdeme to! Jo a jinak po každý asi jiná i mapa. Ne, tahle stejná. Ne, jiná. Jiná, že jo? Jo. Což mi přijde taky fajn. Jo, to se musí nechat. O, my jsme takhle hezký modrý. Ká roztomilá modrá, fakt příjemná si myslím. Modrá ne, modrá je špatná, červená lepší. Tak já mám světlonce modrou, že jo? No říkám, lepší je červená. Víš co, ty jsi ale špatný. Červená musí být všude. Červená? Nevím no. Tady skáčem úplně cokoliv všude, zatím mám asi nejvíc bloků. Jakou mě máš barvu? Světle modrou. Jo. Já už mám 900 kubů. Jo, ne, tak ty máš nejvíc, na tebe jsem nekoukala, sorry. Já tady zkouším tyho skáčit. Kamaki. Pozdravky. Já koukám, co to tady děláš právě, no. Barvy mzdí, ne? Jo, ty se hoděj, no. No, tak to nebo pizza, jako jo. Už opičím. Ne. To je pěkně nefér. Já tady jako zatím nestíhám dvě věci najednou, jako skákání, zároveň jako barvit sama sebe, nebo sama, jakože barvím, a sebe. Zároveň i vlastně házet tu kouli, protože to je na mě jako takový to příliš moc akce. Asi většina z vás by vám to asi nevadilo, ale tyjo, Vendo, ty jedeš. Já taky si koukám, no.
Ale mně přijde, že spíš asi někdo má stejnou barvu jako já, než že já bych to dělal. To asi... Jo, fakt asi v rendě to můžeš mít i na týmy, ty jo. Nechceš barvit společně? Můžem. Mohli bychom to zkusit. Na týmy. No, protože jako já to sám nestíhám, já tady třeba někam jdu, kde jsem třeba vůbec nebyl. A je tam ta barva. Aha, a jak poznáš, že jsi tam nebyl? Já chodím jenom furt tady dokola. Dokola. Já bych tady mohla jít jako někam zajet i jako zaskočit sem, ale nějak jako jsem se tam jako ještě nedostala. Navíc moje skilly ve skákání jako nejsou až tak skvělý, co si budem. Až tak? No, samozřejmě. Tak jak to obarvíme zdi, že jo? Skáču jak ten vocas. Aha, už konec. No dobře, tak asi až tak dobrý jako nebudeme. Nevadí, ať už na to, koukej. Mám 854 cubes. Jsem třetí. No a? Ty tam vůbec nejseš. WTF. Ne, mi to tam napsal, že jsem byl první, tak co to je? No, nevím. Já jsem tam měla teda úplně jinou holku. Tak WTF. Kluka. Tak zkusíme schválně si dát stejnou barvu, jo? Dobře. Jako, je to fakt docela zajímavý tohleto teda. Ale tady jsou třeba dvě holky. Ne, ona si stoupla na sebe. Ty tam vůbec nejseš, no, že jsi jako první. Tak to je divný. Mě to jako napsalo, že jsem první. Dva týmy. Ale neměl dej jsem si... Jo, dej tu teams, no. Dva počkej, týmy. Počkej, to jsou dva týmy jako, že dva týmy jako asi jaha. Dohromady. Dávám si světle modrou. Dobře, tak já si dám žlutou. Dobře, jsme nad sebou, jo. No jsem na to teďko zvědavý, jak to teďko bude rozdělený. Teďka, no, přesně na to, jako na ty dva týmy, tak jakože co, že jo. Olive green, já protože mám olivovou zelenou, cože? Tak to moc hezká asi nebude. No to teda, a já nevím, jak to teďko fakt bude fungovat tohoto, no těžko fakt říct. V jakým vlastně budem týmu, nebo jak to mám chápat. Olivová, vlastně, no. Mám olivovou. Jo, takže oni si vybrali prostě jenom barvy a pak se to nějak rozhodlo teda, jaký vlastně barvy jakou budou. Jakou máš barvu ty? No tu olivovou. Jo? Právě, já jsem taky ten zelený. Tak zatím, dobrý. Zatím vedem. Takže hezky bych to viděl asi na to, že budeme brát teda ty zdi, ne? Jo, skákej. Já tady přebarvuju nějaký holce nahoře. Já jsem na těch, jak se to vezme, na těch hradbách. Jsem a tady úplně beru prostě i ty sloupy, vlastně hážu tu svoji kouli všude. Už tady nějaká holka furt chodí za mnou jak debil. Jo, oni jsou tady tři barvy asi. Ne, neutrální maky. Tady je pak červená ještě nějaká. Co? Aha, taková fialová tady byla. To je trošku divný, to ne? To nevím, co bylo. A tohle třeba nevím, co je ten vykřičník jako. Možná to máš víc bodů, když to tam zabereš. Možná. Vypadá to na to, že to asi tak bude, no. Jo. Jo, v té oblasti, no. No, hele, jsem tam tady ještě prostě nějaká vínová. To je fakt divný, ale. To je divný. Nějaká holka, která se připojila asi později. Jo, no, ale musí se nechat, že asi jako třeba na streamy, tak to může být, jo, hele, tady je ta holka, která má tu červenou. Jo. Třeba na streamy by to bylo skvělý, prostě jako bitka dvou týmů. A jo. Který jakoby tým bude lepší. To by bylo dobrý. Teda. A teď budou všichni naštvaný, že nebudou s tebou. No, tak většinou asi. Ale já bych se chtěla dostat někam jako vejš. Jo, tady se můžu dostat vejš. Já furt sbírám teda to, co jenom v tom, jak tam je ten vykřičník. Jo, jasný. Já tady teďka jsem se opět dostala nahoru, což tady je to úplně totálně obarvený tou béžovou. Takže teďka napravuju tady to nahoře. Naprav to. A zrovna tyho nechci nic říkat, ale chodí tady Ondra s tím. S tou béžovou. On to kazil, protože byl v protitýmu. Ale vyhráli jsme. 9196. To je hustý. Vyhráli jsme, no. Vyhráli jsme, tyjo, ale o dost, jako skoro o 4000 bloků, to je fakt hodně. Já jsem dostal 1100? Hustý. Hodně. Mám 1700, jo? Mhm. Jo, já mám... Mě tohoto, abych se přiznal, ta minihra mi hrozně připomíná Splatoon. To je pravda, to jsme strašně svendu, tyjo, dlouho jsme to nehráli. Jo. Tyjo, to byla fakt dobrá hra. A příští rok bude trojka. O, jak je v tom rozdíl? Asi hey, zkusíme ty tři týmy. Dobře, tak jsem tam sama. Dobrý, většina lidí se k nám přidá, tak dobrý. Chceme to zkusit, jakoby všechny ty mody. Přesně. Co to vlastně je. Tak zkusíme teďka tu tmavší modrou si tam hodím. Modrou v podstatě uvidíme. Jedno, co dáš, asi jo, si myslím. Jo, v podstatě jo.
prostě stejně jak účel obarvování, takže ono to je asi v celku jedno, tak uvidíme, co bude teda tohle za mod. Už jsem si vzal svoji kuličku do ruky. Už jsi vzal svoji kuličku, já ji mám furt a ji už nedávám z ruky. Jinak teďka tohle tam vypadá velmi zajímavě. Taková chaotická hrozně. Jo, jsem tady nahoře. Červenou. Jsem. Cože? Já mám červenou. Takže jsme proti sobě zase, jo? No tak, to nebude. Jo, už tě vidím. To nebude dobrý. No, tak co se dá dělat, že jo? Zkusíme to, aspoň uvidíme teda, kdo bude lepší. Tyjo, Ondra je s tebou, no tak to je hrus. To je dobře, aspoň ví, jaká je lepší barva. Ale tak ono ti to... Jo, najednou modrá je lepší, vě. Najednou. Hlavně, že když jsem jí měla já, tak úplně, to je hnus barva. No právě. A jinak my už máme 2000. Hele, jak to, že já to tady neobarvuju. Nevím. Já jsem to tam neobarvovala, všimli jste si toho? Jo, aha, oni se totiž obarvujou jenom ty bílý místa, ty to nemůžeš přebarvovat. Jo, takhle. Už jsem to pochopila. Jo, to je takovej mod právě. Jo. Že to, co přebarvíš, už se nedá přebarvit, no hustý. No, tak to jsme pochopili trošku pozdějiš. Nevadí. Že já můžu občas skákat jenom hrozně, hrozně málo občas jenom. Mhm. Jo, to bude v cajku. To máme vyhraný. Tak modrá jede, že jo? Člověk tam chce vyskákat, ani se mu to nepovede, ty vole. Ale jo, občas mi taky přijde, že jako málo skáču. Ne, ty se někdy zasekneš jako pod tu zeď, nevím jak to popsat, jo, ale někdy se zasekneš pod tu zeď a prostě nejde to vyskočit, takže vždycky musíš odstoupit trochu od té zdi a pak zase můžeš skákat. Jo, takhle. Tady vysoko, tam až tak jako nevyskočím, takže to je prostě jako naprd, lokalita. Tady obarvíme ještě tyhle ty pár bloků, 1, 2, 3, hele, za 9 minut končí. Vidím, že vyhrávají modrý. Za 9 minut. Sorry, 9 sekund, modrý vyhrávají. Nádhera. Takže jako prd. Nejlepší barva. Řekla bych, že asi vám to hodně zachránil Ondra, protože si můžeš všimnout, tak on vám vzal nahoře celou tu plochu. Ne, to což jsem kdybys... byl já. Ne, to jsi to nebyl. Kdyby jsme to asi věděli dřív, nebo já, kdybych to viděla dřív, to tak jako šla bych hned potom, ale to je fakt hodně dobrý mod, bych řekla. Já si myslím, že když jsme vyzkoušeli všechny mody, tak bychom to tady mohli ukončit. Určitě to skvělá hra, takže si to s Vendou zahrajeme určitě ještě zase jindy, protože tady aspoň můžeme ukázat takový ten skill, nebo spíše, jak to říct, jdeme proti sobě. Není to jako o zabíjení, ale jde to o tom, že prostě kdo bude mít víc bloků. Takže je to tak zase taková ta soupeřící hra, takže což je jako skvělý, si myslím. Určitě si to zkuste zahrát. My se vidíme další veliké, když tak mi něco napište do komentářů nebo tak, či like. Mějte se krásně a čus. Čus.